Brno se snaží vyřešit problém s Romy, kteří tvrdí, že jsou uprchlíci z Ukrajiny, ale podle primátorky města jim jde často jen o peníze. Štáb Televizanova se dnes do Ústeckého kraje vydal a ptal se řidičů i cyklistů, co si o sobě navzájem myslí. Tady jsou jejich reakce. Andrej Babiše by podle volebního modelu agentury Median volilo v prezidentské volbě 28,5% voličů. Do druhého kola by s ním postoupil generál Petr Pavel, který by získal 19,5%. Policie dopadla muže podezřelého z březnového pokusu o znásilnění 16-leté dívky. O dva roky starší cizinec vzal opilou a spící dívku do náruče a z diskotéky odnesl Ben, kde ji chtěl podle kriminalistů znásilnit. Zachránil ji náhodný svědek, který cizince vylekal. Přelom 5. června bývá obdobím, kdy se vyplácí chodit do lesa s košíkem. Podle kalendáře je sezóna jarních hub a tak se do lesa vydal i štáb televize Nová a nešel sám. Světovým showbiznisem otřásá další skandál. Spevačka Shakira údajně nachytala svého přítele Gerarda Pykého při nevěře a s fotbalistou prý